Vážení milí diváci, teďka tady máme recept, jak udělat vyňovou polévku. Takže vezmeme si hrnek a dáme tam 6 hrnků vody. Jedna. Takže tady máme prkínko a musíme si plně umýt tu zeleninu, protože aby nebyla taková jakási, takže takhle umýjeme a to dáme sem. Prvně to umíme, takže asi takhle. No. Tak umýváme rajčata, aby se mohli mít. Takhle. Protože to se musí umýt. Opláchneme smrkve. Tady takhle, co tam ještě tady máme, takže co tamhle teďka rajský, tak takhle. Takže toto si dáme stranou. Jdeme krájet, takže si dáme jaký stranou. Toto máme puštěný, takže by to mělo pakčit. Doufám, že to je dobrý. Toto dáme to. Jdeme krájet. Vezmeme si nůž. A samozřejmě na prky. Si koupil z IKEA, tak musíme, tady máme nůž, samozřejmě. Aby jsme se neřízli, takže co tady mám? Dýně brambora, jo. Takže dýně brambora, mrkev, cibulka, jo, dobře. Takže dýně, prvně začneme dýně. Kolik tam je do hrnce nalít, přes hrnku, to jsme udělali. Sporák zapnout, až začne voda vařit. Vložit nakrájenou zeleninu. Takže prvně nakrájíme dýni. Takže asi takhle nějak nakrájíme zeleninku. Takže 5 měsíčků, že jo. Takže než začne voda, tak si to
короче, está mal. Výborně. Takže takhle. Ještě to trošku zmenšíme. Takže takhle, takhle. Takže. Tak. Máme už tři. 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 Protože to tam můžeme hodit. A myslím, že by to mohlo být. Tak. Tři, teď je to čtyři. Tady nevím. Tady takhle. Vřít. Tak. Ještě je tam dáme. Nebo ještě jedna, aby to bylo. To máme, takhle, to zakryjeme. No, teďka tady máme brambora mrkev, jo, takže dáme, to jsme tam dali dýně, teďka tady dáme bramboru. Opláchneme ji samozřejmě, že? Opláchneme bramboru, jak si dobře vidíte, tak tam už mám kastrolek. Je to sranda video, takže jako bude to zajímavé. Takže takhle nakrájíme bramboru. Zase mrkev, spora, to jsme zapli. Jo, takže tam dáme bramboru. Tak. Takže takhle. Asi takhle, no. Takže takhle. Zdávajme brambory. Trošku na menší, aby to mělo menší efekt. Tak. To si dáme. Už to vaří, už to vaříme, takže takhle. Přes hrnku jsme tam dali. Mám pocit, že to je malo, takže ještě asi budeme muset chvíli jít. Zase vaří, tak. Takže dýni jsme tam dali, teďka tam dáváme samozřejmě brambory. Pardon, že jsem otočený zády, ale prostě když něco dělám, tak prostě musím být otočený zády. Protože je to nevhodné, ale omlouvám se za to všem. Takže děláme polévku. Nyní polívka. Takže asi takhle. Já už to tam nežím, co to co nejrychleji vaří. Tak. Ještě to nebře, ale tak to nevadí. Já to chci mít nachystané. Jedna brambora. Takhle. Musíme nezapomenout sůl.
dáme, počkejte, teďka tady máme ještě brambora, mrkev, cibule. Brambora, mrkev, cibule. Kolik té cibule tam je? To už to řve. Teď chvilku počkáme, hodíme tam tu mrkve. Takže to je. No. Pak tam dáme ještě tu cibulu. Tu tam dáme taky. Nějakou cibulku, kolik jich tam máme dát. A cibula, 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 jo. Tak, cibulku. Ještě to tady zapomněl, mrkvičku. To začíná vařit. Já si myslím, že toto bude asi mám. Takže asi takhle. No, takže takhle. Tak to jsme tam dali. Hodně byla jedna, jedna svíčka, to jsme tam dali. To jsme tam dali, tak. Jsme to celý poradní. Pitvička celého. Víte. A to je tady to tam celé. To je to tu. Tak a teďka podíváme se, dáme jednu nožičku soli, jednu nožičku soli. A necháme. Takže takhle, to se si podíváme a větvička, to jsme tam dali, větvička celer. A jo, takže tam můžeme to hodit celý, ten celer. Takhle, to tam hodíme celer.
Šup. No je moje vaření amatérsky, takže prosím vás, berte mě trošku s náhledem. Je 20 minut budeme vyjíhat. Možná by se tam trošku toho té vody. Já myslím, že budeme mít dobrou polívku. Takže 20 minut. Takže. No, takže 20 minut. Čekáme, dívejte se, jak je to krásný.